Takže ahojte všetci, zdraví vás Gargy. No a vítám vás u mého videa ze hry Clash of Clans. A dneska je to teda očekávané video, první díl Army. Nebo armády teda. A dnešní armáda je teda loot armáda, která se skládá z archerů, barbarů. Tak. Já už tady mám teda nějaký útoky připravený, aby jsme si to vysvětlili, takže tady tento byl, takže se jdeme na to podívat. Jinak jen tak, abych pro vysvětlení, abych vám tak řekl, tak tato armáda určitě není na 100%, určitě s ní někdy 100% dáte, ale není na 100%, není na poháry, je prostě jenom na loot, proto se to taky tak jmenuje loot armáda. Tak, tady teda jsem začal tím, že jsem si zjistil, jestli teda je to vážně tady v kolektorech a minech. Vidíte, že loot jde rychle dolů, takže to tam měl. A pak jsem teda začal, takhle byste měli vždycky začínat, pak jsem začal dát po obvodu takhle archery, který vlastně ničili defense, kam teda ničili tady ty miny a kolektory, kam nedosáhne tady defense. Pak jsem zničil Kinga teda, já ani nestíhám mluvit. Pak jsem to dával tady po obvodu. Ano. Tesla mi zničili archery. Tak. Ano, tady se to všechno už bourá, ničí. Tak, čekal jsem si, než archerové zničí tady ty dvě budovy a už jsem začal útok, takže takhle vypadá ten útok. Dáte tam vlastně barbariány jako tanka a za to archery, aby to doničili. Takže asi tak, to už jste mohli vidět tady dole. Tak jsem tam vysadil Kinga, který měl teda zničit Town Hall, ale moc se mu to teda nedařilo, nejdřív šel po Clancastlu. Ano, tady už začínám vybírat, vidíte, loot jde hodně rychle dolů. No jo. Tady jsem dal Kingovi abilitku. A už to bude skoro zničený, ano, Town Hall jsem viděl, že ho King nezničí, tak jsem tam musel dát archery. Tak. Vidíte, už mám jednu hvězdu, takže dokonce zničí Town Hall. Mám dokonce 2 hvězdy, což je opravdu výborné. Tady archerkou jsem ještě doničil tady tu mine. Tady vidíte, že archerku mi tady ten kanon zabil, takže jsem tam dal zase barbary archery. Vidíte, ještě něco mi zbylo dokonce. Clancastle, tam myslím, že jsem měl peku, nevím, co jsem tam měl, myslím, že peku. Tady jsem teda, vidíte, sekundy běží. Doničil jsem poslední kolektor na mine, to byl mine, no a skončil jsem, protože už jsem mu vlastně neměl skoro nic vybrat. No takže vzal jsem téměř 300 000 goldů, 235 000 eliků, což podle mýho je hodně dobrý. Tak, ještě bychom si mohli dát live útok, ale já si myslím, že vám to stačilo. Ještě vám teda pustím jeden útok. Tady ten se mi teda moc nepovedl, vidíte, že měl 600 000, jsem si říkal, sakra, to musím vzít. Ale bohužel jsem neměl Clancastle, takže to je blbý. Tady jsem už Kingem zasničil Town Hall, zase ho měl zvenku. Tady už jsem dával po obvodu archery. Tady jsem se díval, jak to teda King zvládá, dal jsem mu rage. Tady jsem to dal po obvodu, další archerky.
Tak, tady jsem zničil zase Kinga, který byl venku. Tak, to trošičku zrychlím. Tady tu není nic zajímavého, no. A tady už jsem začal atak, no. Tak. Jinak největší nepřítel Archerek a Barbariánů je určitě Mortar, který byl tady, už není. A určitě a jistě Wizard Tower. Takže to jsem třeba co nejrychleji zničit. A tady jsem zničil teda kanon. A už jsem sem dal Archerky, Barbary, aby mi to tu všechno zničili. Bohužel moc ani nešli tam, kam jsem chtěl, takže to je blbý. Tady ještě z druhé strany jsem to nějak tak trošku zničil. No, tam taky za mnou moc dobře nešli. Ale dobrý, no. Pak mi teda zbyl ještě jeden blesk a 2 zamáky, a to jsem říkal, že na to kašlu. Takže jsem vzal 450 000 goldů, 190 000 elixírů. Toho elixíru jsem určitě mohl vzít víc, ale byla to docela škoda, docela mě to naštvalo. Ale stejně ty goldy jsou podle mě opravdu výborné. Takže děkuji vám za zhlédnutí, jestli teda chcete, dejte like a já se s vámi loučím. Takže se mějte a čus.